Jak jsem potkala Oscarové režiséry? I když můj výlet do Los Angeles trval jen 4,5 dne, prožila jsem ho naplno a stojí to za vyprávění. Návštěva DreamWorks, Disney Animation Studios, Hollywood, Santa Monica, party a spousty dalších zážitků. Andrewovi jsem napsala jen týden předem, jestli když dorazím do LA, by mi dal prohlídku v Disney Animation Studios. Andrew je animátor, který pracoval na všech Disney filmech od roku 2011. Takže třeba Zootopia, Frozen, Big Hero 6 a tak dále. Prý prohlídky nedělají, ale řekl, že mě osobně provede. Potom, co mi potvrdil, že mě do Disney pustí, hned jsem volala Steph, kupovala letenku a začala se připravovat na mé velké, krátké dobrodružství. Do LA jsem dorazila ve středu odpoledne, z Vancouveru to je naštěstí jen 3 hodinky letadlem. Uberem jsem jela při západu slunce směr Glendale. Po cestě jsem viděla downtown LA, obrovské mrakodrapy, takový mega ve Vancouveru snad ani nemáme. Samozřejmě zácpa. Tak jsme to museli kousek vzít ulicema, mimo rychlostní silnici, ale to je v LA klasika. Car culture. Velkou část života strávíte v autě. Před domem jsem prozvonila Steph. Za chvilku vyběhla z jejich vesnice. Soustava domů, bytů, s nějakou zelení, bazénem, posilovnou a společenskou místností. Takový na první pohled přímořský hotel. Neviděli jsme se 3 roky. Naposledy v Dánsku, kdy jsme spolu studovali vizuální efekty v The Animation Workshop. To bylo radosti, ale jako by se nic nezměnilo. Jako bychom se viděli naposledy před měsícem. Pořád stejné mezi námi. Stefně provedla mezi baráky, krásná vůně, zvuky zvířat, palmy. Řekla jsem jí, wow, ty žiješ v džungli, ale to jsem si neuvědomila, co to znamená. A ona na to. Ano, máme tu spoustu pavouků. Ach, pavouky zrovna nemám v oblibě. Vlastně většinu z nich nesnáším, ale naštěstí to byly jen ty s dlouhýma nohama a jedovatí prý nejsou. Na záchodě pár dlouhonožců bylo, ale s těmi jsem se skamarádila. Ještě ten večer jsme šli na večeři do podniku v okolí. Dali jsme si moc dobrý salát, já s červenou řepou a Steph s mega houbama. A pak jsme šli na jedno. Do jedné hospody, pak do druhé. Možná jsme to trochu přehnali, což se odrazilo v následujícím dni. Ano, čtvrteční ráno bylo kruté. Ale co? Dlouho jsme se neviděli a tohle byla skvělá vzpomínka na naše studentské časy. Steph vstala dříve, protože musela do práce. Dělá vizuální efekty v DreamWorks a momentálně pracuje na filmu How to Train Your Dragon 3. Předpoledne jsem vyrazila Uberem směr DreamWorks Studio. Samozřejmě jsem byla neskutečně nadšená, takže jsem se chovala trochu zmateně. Například všichni do DreamWorks projíždí autem. Tak jak se mám sakra dostat dovnitř? Přišla jsem trochu ztrapněná k závoře a pán mi hned pomohl. Byla jsem očekávána a dostala jsem návštěvnickou cedulku, kterou jsem si hrdě ozdobila tričko. Steph už na mě čekala a vyrazili jsme na oběd. Jejich obědy jsou fakt pecka. Každý den mají oběd v ceně, grilované maso, salát, pár pečivo, těstoviny a získá jídla a další. No, všem jsem si nestěla prohlídnout. Navíc tam byly 100 lidí, ti jsou mnohem zajímavější. Vzala jsem si salát a burger a šli jsme si sednout kam do stínu. Sice byl konec září, ale v LA je snad vedro furt. Ano, nechápu, jak jsem se najednou mohla ocitnout v DreamWorks na obědě. To kdyby mi někdo před rokem řekl, že budu dělat, tak se mu jen vysměju. Studio mají opravdu krásné. Je to jako velký hotel s krásnou zahradou. Bohužel fotit jsem nesměla a dovnitř se prohlídky neberou. Přísně tajné. Zbytek dne jsem odpočívala u Steph na bytě. Plánovala jsem nadcházející den a nějakou tu chvíli se povalovala u bazénu, který je od bytu asi 10 kroků.
palmy, vyhlídka na golfové hřiště, takový klasický LA relax. Můj třetí den strávený v LA v životě nezapomenu. Ráno se nic nedělo, ale na oběd jsem vyrazila směr Disney Animation Studios. Jen 10 minut úbrem a už jsem tam. Zmatený řidič vjel dovnitř ke studiu. Blbec. Tak nás sekuritáci samozřejmě zastavili a mě vytáhli. Naštěstí byli moc milí. Řekla jsem, že jdu na návštěvu. Zkontrolovali občanku, pustili mě dál směr recepce. Tam jsem se nahlásila, dali mi mega kartičku, která na fotkách fakt září. Ale na to jsem samozřejmě v tu chvíli neměla kapacitu myslet. Šla jsem si sednout a čekala jsem na Andrewa. Prohlížela si art knížky z Disney filmu a koukala po lidech, kteří míří na oběd. Andrew se za chvíli objevil, obejmul mě a prohlídka mohla začít. Abych vysvětlila blíže, kdo Andrew je. Když jsem podruhé jela studovat do Dánska na kurz charakterové animace, tak on byl jeden z našich učitelů. Byl fajn. Vyprávěl nám plno historek z práce a nějaké vtipné detaily z projektu a po obědě nám vždycky nosil do třídy pivo. Ideální učitel. Studio jsme hned opustili, ale vyrazili jsme směr opět. Kantýna, která se nachází v Disney filmových studiích, což je prostor, kde se natáčí filmy jako třeba Piráti z Karibiku a podobné drháky. Vyfotila jsem se jako správný fanoušek se sochami Disneyho, otiskama rukou různých animátorů a tak dále. V kantýně jsem potkala vedoucího animátoru na příštím filmu. No pecka. Oběd s Andrewem byl fajn, je cestovatel jako já. Pracoval a žil v Evropě, Německu, Anglii, také v Austrálii, Kanadě, USA i s rodinou. Andrew mě pak vzal do obchůdku s Disney suvenýry. Jelikož má velkou slevu, tak jsem ji využila a koupila jsem si velkýho Pua, což je prasátko z filmu Moana. Rozkošené. Naspátek jsme to vzali přes ABC Studios, což je americká televizní produkční společnost. Budovy jsou s Disney propojené, tudíž se tam dá volně projít. Andrew mi tam chtěl ukázat herecké castingy, prý je to sranda koukat na ten dav stejných lidí, co čekají na svou šanci. Stejné tváře, výšky, váha, stejné oblečení. Je to prý dobrá halus, ale zrovna tam bohužel nikdo nebyl. Vyšli jsme ven před Disney Animation Studios, kde mě Andrew představil dvou animátorům. Jednou jsem hned požádala, aby nás vyfotil. Vstoupili jsme do budovy a šli nejdříve prvním patrem. Když jsem měla možnost si prohlédnout plno umění od umělců ze studia, ale také současné artworky z filmu, na kterých pracují. Současně jsem měla možnost si prohlédnout i to nejlepší z filmů starších. Na jednou z jedních dveří vyšel starší pán. Pozdravili jsme ho a když prošel dále, Andrew se na mě otočil a nadšeně povídá. Víš, kdo to byl? Netušila jsem. Byl to Ron Clements, režisér, kterého proslavili filmy jako Hercules, Aladdin a Malá mořská víla. Trochu ostuda, že jsem ho nepoznala, ale jak říkám, celou tuhle návštěvu moje hlava nedávala. A spoustu věcí mi došlo dokonce až o pár dnů později. Andrew stejně říkal, že by se styděl si se mnou pokecat. No jo, většina nás z oboru jsou introverti. Modrým kloboukem jsme vyšli po schodišti do druhého patra. Nahoře jsme se zastavili. Andrew mi ukazoval kanceláři důležitých manažerů a ředitelů společnosti. Například kancelář Eda Catmulla, což je prezident Disney a Pixar studií, plus zakladatel, prostě IT hvězda. Ale když ho potkáte, chová se tak trochu jako robot. Překvapivě. Další známá osobnost, John Lasseter, animátor, CCO, což je nejvyšší kreativní pozice, který tam dnes už není díky kampani MeToo. Jeho slavné objímání nekončilo jen tam. Andrew ho dobře zkritizoval. Ale v jeho prosklené kanceláři, která byla dříve plná hraček, dnes slouží pro malé meetingy, kde plánují filmy třeba 8 let dopředu. Zrovna tam měli schůzku. Najednou se můj zrak zasekne na jedné postavě. Muž, 50 let, delší hnědé vlasy. To musí být Byron Howard, můj oblíbený režisér za Oscarový film Zootopia. Nemohla jsem věřit vlastním očím. Když jsem šla do Disney, nikdy mě nenapadlo, že bych mohla potkat někoho takového. Musela jsem se zeptat, jestli to je fakt on. A byl. Nemohla jsem z ní pustit oči.
ale jelikož jsem byla v přítomnosti někoho jiného, musela jsem na něj přestat zírat. Na zdi měli vyvěšených pár z jejich starších Oscarů z 50. a 60. let. Opět jsem nevěděla, kam koukat dřív, ale samozřejmě slušnost je slušnost. Ale asi jsou na zmatené fanoušky zvyklí. Pokračovali jsme dál budovou, Andrew mi koupil kávu a prošli jsme různá oddělení. Layout, animation, lighting, rigging a další. Jediné oddělení, do kterého nikoho nepouští, je story. Příběh, protože to je ta nejvzácnější ingredience ve filmu, která je pokaždé jiná a musí být originální. Proto je naprosto uzavřená před hosty, kteří by mohli jednoduše něco prozradit. Jako třeba já, tady na blogu, a víme, jak silný je internet. Přišli by o miliony dolarů. Ještě jsme šli nakouknout do místnosti, myslím, že s koordinátorama, a najednou za námi dovnitř přišel nějaký chlap. Andrew mě představil, že to je režisér Phil Johnson na filmu Love Breaks the Internet, který právě dokončili a v kinech bude včera v lednu 2019. Ani jsme si nepodali ruce. Byla právě obědová pauza a on se celý hladový pustil do sendviče. Nicméně plná pusa mu nebránila v tom, aby si se mnou vyměnil pár slov a poslal mě do své kanceláře, ať se jdu podívat. Po příchodu do kanceláře jsem hned pochopila, proč mě tam poslal. Byla plná bláznivých obrazů z klauny, kterému prý všechny věnoval herec, který na filmu také pracoval. V rohu místnosti měl obrovskou hromadu zmačkaných papírů, která vypadala jako umělecká instalace, což prý z půlky byla. Začalo to házením náčrtků, poznámek na papíru do kouta, až z toho byla postupně zábava. Andrew mě pak vzal k sobě do kanceláře, kterou sdílí s dalšíma dvěma animátorami. Šla jsem se jim představit. Podala jim ruku a jeden mi své jméno neřekl. Celkově se choval trošku divně. O den později, že to byl ten stejný animátor, kterého jsem potkala venku. Dala mu do rukou můj mobil a požádala ho o fotku. Fakt jsem byla mimo. Andrew všem vyprávěl, jak pracoval taky v Rainmaker Studios, stejně jako já, akorát o 20 let dříve. Prováděl mě 4 hodiny, protože zrovna dokončili film, tak neměli moc věcí na práci. Nevím, jak mu poděkovat. Asi mu nakreslím portrét. Sedli jsme si k jeho stolu a on mi ukazoval záběry, které animoval na filmu Ralph Breaks the Internet a Frozen 2. Moc se na oba filmy těším. Bude to pecka. Andrew mi později ukazoval ještě pár krátkých interních filmů, které veřejnosti nikdy neukazují, což je hrozná škoda, protože jsou fakt nádherný. To je ale ta část, kterou nemůžu prozrazovat, jelikož jsem vázaná smlouvou. Andrew s kolegou Michaelem se začali bavit o workroom, pracovní místnost, že prý musíme zakončit prohlídku tam. Netušila jsem, co to je, ale chtěli mě překvapit. Prošli jsme únikovýma schodištěma na to jejich tajné místo. Je to taková mini místnost, kde si můžou načepovat pivo. To máme v našem studiu jen v pátek. Pěkná, dřevěná a celá pokreslená místnost. Taky jsem tam na památku nakreslila něco na stůl. Dala jsem si Guinness a kecali jsme spolu ještě asi další hodinu. Pak už ale Andrew musel jet vyzvednout dceru. Cestou z Disney jsem znovu viděla Byron Howarda. Nevíce mi poštěstilo poznat dalšího skvělého režiséra Rich Moora. No opět pecka. Spolupracovali spolu na Zootopii, což je film, díky kterému jsem stolik Disney oblíbila. Konečně film bez princezen a hlavně bez zpívání. Andrewovi jsem moc poděkovala. Rozloučili jsme se a já šla na zastávku, když jsem jen chvíli nadšeně seděla a chtěla radostí brečet. Asi po 15 minutách jsem si zavolala Uber a řidičovi jsem celou dobu vyprávěla svůj zážitek. Byl to velmi milý pán, nadšeně poslouchal, co mu vyprávím a sdílel se mnou moji radost. Dovezl mě na Griffin Observatory, což je známá turistická atrakce, s výhledem na nápis Hollywood a velkou část LA. Je to pěkná budova s moc hezky udělaným planetáriem. Strávila jsem tam asi 3 hodiny. Vyřídila nějaké telefony, čekala na stev a koukala na západ slunce. To vše v blízkosti značky upozorňující na výskyt nebezpečných hadů. Město krásné, ale zvířátka moc zrovna kamarádský nejsou. Hollywood byla další část města, do které jsme se stev zavítali. Slavná, Walk of Fame, nic pro mě. Až teda na ty slavný kina a silový mega obchody s hudbou a filmy. Jinak je to prostě party místo pro turisty. Plno ošklivých, přeplácených, kýčovitých obchodů se suvenýry. Musím ale uznat, že jsme tam byli za tmy, takže třeba ze dne to může působit příjemněji. V dálce svítil nápis Scientology Church.
kterou jsem si musela zblízka vyfotit. Jedná se o šílenou americkou sektu, pokud ji neznáte, Tom Cruise je součástí. Další ulice, kterou jsme procházeli, byla velmi nebezpečná. Steve mě začal upozorňovat, že kdyby najednou někdo začal střílet, tak ať prostě běžím a nikam se schovám. Trochu jsem znervoznila. Na povalující bezdomovci jsem zvykla. Život v severní Americe je v tomhle strašný. Kriminalita je ale v Kanadě mnohem menší. Steph mě pak vzala do dvou klubů v downtown LA. Jeden známější byl umístěný na střeše mezi mrakodrapy. Jmenoval se Perch. Byla to pecka, až na ten typ lidí, co tam byli. Vypadalo to, že se tam chodí spíš jen fotit. Druhý klub byl víc náš. The Lush. Tak abych to přiblížila, takový pražský Meat Factory styl. Dobrá hudba, na kterou se jen a jen tančilo a tančilo a tančilo. Čtvrtý den jsme prochodili. Ráno jsme si dali v Glendale snídani v pekárně a pak jsme vyrazili do West LA za mým mentorem animace. Ale to mentorování, to je na delší povídání, takže o tom jindy. Moje mentorka nás pozvala na oběd do libanonské restaurace a pak nás čekala velká procházka přes celou Santa Monica pláž až do Venice. Pláž byla obrovská, plná sportujících lidí a pouličních umělců. Uličky ve Venice jsou moc roztomilý a zároveň stylový. Tam bych chtěla bydlet, kdybych si v LA měla vybrat. Večer jsme si dali ve výtečné veganské restauraci Gratitude. V lepší jsem ještě nebyla a získala jsem tam spoustu inspirace. Například každý den hostům kladu otázku k zamyšlení, nad kterou můžou celý večer přemýšlet, diskutovat. Zajímavé. Cesta domů trvala asi hodinu. To město je obří. Doma jsme šli na 30 minut do vyhřívaného bazénu a pouštěli jsme si Chopina. A během toho v tichosti plavali a relaxovali. Pak jsem si šla palit a už mě čekala jen postel a spánek. Cesta domů mi nic zajímavého nepřinesla. Snad jen, že jsem si dala čínské jídlo v 8 ráno na letišti Lex k snídani. Trochu prasárna. Ale tak mám stále ještě dovolenou. Člověk přece musí trochu vypustit. Dobře, je to opravdu chabá výmluva. Tak snad mě omluví alespoň to, že tam opravdu nebylo nic lepšího k výběru. Vancouver mě přivítal deštěm. No krása. A to jsem na ten výlet málem ani nejela.